Asociace výzkumných organizací slaví v letošním roce 30 let a já doufám, že příštích 30 let budeme pracovat ve prospěch aplikovaného průmyslového výzkumu stejně úspěšně jako v letech minulých. Zmíním namátkou dva poslední úspěchy, a to je metodika identifikace výzkumných organizací z hlediska hospodářských a nehospodářských činností ve výzkumu a vývoji. A dalším poměrně slušným úspěchem by byla novela zákona 130 o podpoře výzkumu a vývoje, kde v současné novele, která by měla být předložena vládě a následně parlamentu, je zřízení reprezentace podnikového nebo průmyslového výzkumu a vývoje, která by byla takovým třetím pilířem vedle reprezentace vysokých škol a vedle reprezentace Akademie věd. To, co v současné době řešíme velice intenzivně, tak je hodnocení výsledků aplikovaného výzkumu, které dochází k poměrně významnému zkreslení hodnocení těchto výsledků. A dalším naším velkým cílem je i trochu narovnání poměru mezi státní veřejnou podporou základního výzkumu a výzkumu aplikovaného.